A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych přivítal našeho prvního hosta, kterým je zimní královna České republiky, Ester Ledecká. Dobrý večer, Ester. Dobrý večer. Vždycky, když jste tady, tak musí být nějaká čokoláda, tak jsme vždycky začali. Dokonce to pak vedlo sem kouk. Podívejte, už to tady líta. Děkuji. Už to tady. Děkuji. Už to tady líta. Je to jeden ze způsobů, jak si zajistit. To máte takovou radost, jo? No já myslím, že to prská tak 20 minut díl, ne? Ale tak jsme tady, když si začínali s čokoládou, no tak dneska podívejte, tam máte dokonce své jméno. To je nádherný, děkuji moc. Esterce, no. Ale Ester, tak vy máte teďko volno, ne trošku? No moc ne, je to takový... Jenom tohle vyndám. Jo, děkuji moc, já jsem hlavně ráda, že jste mě pozval, to je vždycky dobrá známka, jako že se mi ta sezóna povedla, takže je to prostě taky jako všechno v pořádku, no, taky, jsem tady. Tím, že dostanu přijdete, ten dor. Tak jdete nahoru sportovně, no, lidíte, právě, jak no, to právě, je. Právě, no. takže jsem moc ráda, že jsem zpátky. Já, my jsme moc rádi, že jste tady přišla. Vy. My jsme moc rádi, že jste přišla. Já se dívám, tady jestli máme příbor, máme, no podívejte. Yeah. Tak si můžete vzít tohle. Děkuju. No, já si možná trošku drbnu s váma jo. potom, no. Ale až začnete jíst, já dostanu chuť, až když jí druhý, já jim jo. ze závisti někdy. To dám semle. Děkuju. No, dnes to za ten nůž, počte mi to. No. Já to otřu. On má takový uzbecký zvyky. No. Před chvílí dělali králíka, možná to nevadí, ale jsem to otřel. Děkuju. Tak. Tak si dopřejte, kolik chcete, no. Mě to vždycky hrozně mrzí, že vy nic nedostanete. Ale třeba dostanou potom, to se jo. tím teď... No to nesmíte... Takže to můžeme slíbit. Podívejte, kdybyste to neřekli... Ne, to je nejhorší, to jo. slíbit. Že, no ale no. slibem člověk nezarmoutí. No já vím, ale kdyby jsme o tom nemluvili, tak by ani nenapadlo, že by na to měli mít nárok. To je prostě dort pro vás, to Esterce. Jo, tak to není možný, že bychom dělali tady 400 dortů. No, ale ne, a kolik je těch lidí, kolik je to tam... chvíli ještě, chvíli mi to ještě bude blbý, pak si dám ten dort a už mi to bude jedno. No, kolik je těch lidí, co tam kolem vás takhle musí poletovat? No, tak na lyžích mám dva trenéry, fyzioterapeuta, servisáka a pak mám tam vlastně maminku a tátu, když přijedou, když se jim chce. A... No. Na snowboardu mám jednoho trenéra a fyzioterapeuta a servisáka. No tak to jsou tři, jo. Fyzioterapeut, servisák a trenér. No. no. A pak ještě jeden, no pak ještě dva, jako na tý druhý. A mám vlastně sport. Fyzioterapeuta taky. Trenéra taky, to dělá Ivanka ve volném čase. Ale nemám servisák. A jaký to jde? Já dělám servisák. Jak nám to jde? No tak já dělám jenom jeden sport. Uh-huh. Že chodím domů, to je všechno, ale... ono to není tak snadný, tak ty lidi potom tam jsou různý stavy podle taky výsledku těch závodů, že jo? Tak když se vyhrává, tak to je nádhera, ne? O tom pochyb. A není pochyb, ale když jako třeba se to nepovede nebo co, tak se to pak řeší, čím to je. No. Na to může být klidně i lyžema, nebo... No, nebo tak... servisákem, nebo trenérem, no. prostě tam je spousta věcí, které no. na to může a já být. Úplně vidím, jak, se, jak dojedu v 8 a říkám, zavolujte mi servisáka. No. A řeknu jenom, osmej. Co mi řekneš? No to já se snažím dělat, nebo prostě... Ne... No ale jak to vyzkoušíte? Tak my... Já většinou vyhledám jako problémy hlavně u sebe, že jsem to prostě podělala. No ale když bych je nenašel u sebe, tak se musím ne, to podívat. To se mi ještě nestalo. No ne, ale jak si vyzkouším, že jo? Tak on, když mě to připraví, tak já si to můžu zkusit, jak to na tom sněhu. Ne, to už si neskusíte. To si neskusíte. Ne. To už jednou je namazaný a pak už rovnou jedete. No a teďko já jedu, já tady mám takový, to tady ukážem, já tady mám takový to vaše video, jak vy jedete. Jste točila vy, ne? Že vám to dali na helmu nebo co? Jo. Myslím si já teda.
že to je ono. A počkejte, kde to mám tadyhle, to, tohle. Jo, jo. To je obřák tohle. Tam hrozně u toho funím. A to jsem nevěděla, to jsem potom až zjistila, až jsem si zapla zvuk. Já jsem to nejdřív pousla na sociální sítě a pak jsem teprve zjistila, že u toho funím hrozně. No, ale mně to přijde... Zuhala bez toho zvuku. Já jsem tam našel chyby. Aha, no tak ale tím líp, tak mi to... Jako, že byste mohla jít blíž té brance, ne, kůrník? Podívejte, no. Teď to mám, no teď je těžko říct, kde jsem teda. Teďko je to blbý, no, ale tady, hele, no. Ale já dostávám tu branku jako do ramene, že jo? No, já vím. No a blíž už nemůžu jít, to bych si rozbila. No tak vy jste moc na koně, až budete takhle rovnějš. Já totiž umím výborně poradit, tím jsem jako Čech takový rodilej. Já vás budu někdy vzít sebou teda. Pojďte, dáme si dortíka. Jasně, děkuju. Jste klidnější, no. Ale já třeba, když to vidím, ten sjezd, tak já jsem vždycky fascinovaný pak ještě těma rozdílama, ty setiny, vteřiny, tam bych měl ohromný podezření, jestli je to regulérní. Ale to asi všichni hlídají. Ty časy, myslím. Jo, to jo, asi. Doufám teda. No. Zatím mi to docela vychází, že? No, zatím pro vás dobrý, jako. Kasi kapříči připluli, kam měli. No, zatím dobrý, ale dobrý docela. No to je neskutečný teda. Co? Děkuju. Můžu si ho pak vzít domů, jako nebude to tak, že ho tady nechám. Takhle, pak to, si ho rozdělíme a odneseme si každý svou část domů. Ale teď tam je Esterce. To je ta destička, kterou si vezmete vy. No a Honcík to máme z Béna. No tohle, to nám dělají tyhle ty, to je něco fantastického, ten dort. To je nejlepší dort, co je. Já to mám taky jenom, když jste tady vy. Tak proč je nezvěte častěji? No, protože furt někde lítáte, jezdíte, mimo jiné. Ivanka, ta si na vás dává budíka v noci. Že, to je hezký. No, ale ona chtěla, abych vstával taky, ale to jako nešlo. To chápu. Já jsem jí řekl, to mi řekneš ráno, já nemůžu ve 4 si dávat budíka, ale Ivanka si dávala budíka, ona má pocit, že když vám bude tlačit, takže ten výsledek bude dobrý. Čím to bude líp? Zatímco já, kdybych se díval, tak upadnete na druhý metru. Aha, tak to jsem rád, že to máte takhle rozdělený. No, my to máme a takhle. A že to hlavně ctíte, protože je no, to... No, zatím nám to funguje. No, právě. No. To jsem ráda. Ona tlačí po ránu, si dá budíka a ráno mě informuje, jak to se Sterkou dopadlo. No, a nebo někdy se dokonce ozve šílený řev, který mě pak zbudí. To je radostný křik. Že jste vyhrála. No a máte nějakou v tom období závodu předepsanou životosprávu nebo něco? Jako mě jde o to, že bych se třeba trošku zlepšil na lyžích, rozumíte? Že bych třeba dorty žral jenom v létě. Jo. Ne, můžete i přes zimu. Jo. No, to není. No by jo, no. Dnes tu nemáme ubrousku. Mě vlastně chce spíš trenér, abych měla víc skill, tak furt na mě... Chce, abyste měla, no, tak tom bych mu byl schopnej vyhovět, ne? Ale mně to nejde prostě, já mám furt nějakých, já nevím, kolik mám, 69, 70 kilo pod 15 let. No ale vy byste byla rychlejší trošku, že jo? No já nevím, zase bych musela tahat daleko víc jako sebou kill. Člověk se s tím musí tahat dolů. Jak dolů? No to prostě jako... Když dělám tu zatáčku, že jo, tak to na mě tlačí ještě víc, když mám víc kilo. Jo, já bych možná vyletěl, ne? No, no právě to mi je hrozně komplikovaný, takže si držím to, co umím. No, ale tak sezóna byla výborná, ne? To je ten důvod, proč jsem tady. No, ne, ale tak to je obdivuhodná sezóna, to si přiznejme. A taky máte teda nejradši olympijskou medaili? Nebo jak to vidíte vy? Já nevím, no jak... Oni to vždycky říkají, si... ty komentátoři. Jo, že to je nejcennější, no, jako že pro to, mě. Já si vždycky oni říkám... to vždycky řeknou jako o mě taky, že to je pro mě. Aniž by se mě zeptali. No, teda. Proto se vás ptám, tak já nejsem. Tak to se mě taky ptáte. Ne, já mám ráda všechny medaile. Aha, no, to je bomba. Tak to jste nás překvapila. No, a teď jsem koukal, že už jako tam... Máte i takovýho partnera, že jo? Takže ono to začne mít dopad na ty závody, to znám. No, myslím, že ne. No, myslíte, to tady bylo takových sportovkyň, co mysleli, že ne.
Pak potom psali noviny, to je Lučkem a takový. Tak mě hrozně baví, jak ty novináři jsou investigativní, když o něco jde. Jak oni, ale jak nechápu, že má někdo tolik času se tímhle zabývá. No a teďko teda se všechno možný organizuje, ale teďko nejste v tréninku jako takovým tom aktivním, nebo přes léto? Jsem. Jo. No právě jezdíme na ty ledovce a tam... Peťko? Tam je to, no. A blbý je, že aby jsme jako stihli ten dobrý sníh, ten jar, jako vlastně ten zmrzlej ještě no. Ráno, tak musíme stávat třeba v 3:30 ráno. Ježiš. A jdem na ten kopec. A já fakt jako nejsem žádný velký vstávač, takže to je pro mě no to utopení. Já taky ne, v 3:30 ráno, peklo. To bych měl problém najít tu sjezdovku vůbec. A, takže než se jako stihnu dostat do toho rytmu, že chodím spát třeba v 8, že jo? No jo, to je hrozné. A pak se vrátím domů a mám takový ten jetlag z Rakouska, no. No tohle je ale hrozná řehole. No na druhou stranu, tak jinak ten sníh nebudete mít, ten zmrzlej raní. No. A ten večerní už je jako špatný, že je dostáte, jo, nebo co? No, je rozbředle jako jenom. A trenéři ho nemají rádi. Já bych byla jej pro ten. Tomu rozbředli. No a pak je tam citlivá věc, ty trenéři a tak někdy člověk má trošku tendenci, že jo, s nima nesouhlasit nebo mít jiný názor, tak to je delikátní, nebo jak se to řeší? Já s nima většinou jako souhlasím. Jo. Nebo... Nějak tak no většinou jo, ale nikdy. Nediskutuju moc. Ne. Ne, no tak já se zeptám na jejich názor, tak já si vyberu trenéra už takovýho, abych viděla, že mi řekne něco, co třeba mi pomůže, ne něco, co chci slyšet. No. To se zasmál. Jako vybírám si trenéra prostě, teďkon mám novýho italského, no poměrně novýho 2 roky, italského kouče, který dřív trénoval Axelun Svindela. Aha. A ten teda fakt má co říct, to je takový Ital. Hrozně fajn, takový starší pán a tahá se s tyčema, jemu je 69 mu je a ta dva balíky tyčí si naloží na záda a jede. Je fakt jako neskutečný v tomhle, ale je hrozně zajímavý právě slyšet jeho názory a na tu stopu a tak, protože on dřív trénoval jenom chlapy. Aha. A oni mají zase trošku jinou tu stopu, agresivnější a tak, takže on potom po mně chce, abych to taky zkoušela, což je jako zajímavý občas dost složitý. No ale pro vás jako dobrý, ne? Ale pro mě jako skvělý, no, takže. No. A už víte, kolik jste jela nejrychlejš? Já myslím, že nějakých přes 140 jsme jeli. Kolem 140. No. No to je jako už... To už dobře fouká, no. To fičí. No to fičí. No a nemáte, tak rozumíte, vy jedete 140, máte sice helmu. No. A to no, ale co takový ty ženský trable, pleť, obočí, zasy ve 140. No já mám naštěstí ty brýle, který já teda jako mám furt. A já z ráno jako vstanu protože jsem právě spáč a nechci jako se moc zdržovat tím, že bych jako stála dřív a jako líčila. No tomu výborně rozumím, no to. Takže stanu na poslední chvíli a pak si, jako mám celý den ty zrcadlový brýle na sobě. Aby jo, to nikdo neviděl, tu vzu. Si vykryjete jako část obličeje. No. Tak tu nejpodstatnější a tu druhou třeba schovám pod nákrčák nebo pod roušku, že jo, teďko ideálně. Jo, teď byly roušky, já jsem to taky v určitým ohledu vítal. No, když máš člověk blbej den, tak prostě řekne, no já jsem no, ne, protože, no ale víte, co ženy s tím dělají, že aby dobře vypadaly a tak dále, jak si tak představuji, když jedete 140, no tak to ta pleť jako dostane zahulit, ne? Já jsem nad tím nikdy takhle neuvažovala. Asi jo, ale a měla bych si možná s ním něco dělat jako žena. Ne, tak já to říkám, protože mě máma vždycky kremovala na horách, jako kdybych měl jet 140 někdy. Takže já měl takovouhle vrstvu krému na ksichtě, ale měl jsem tak 14 většinu. Mě by v životě nenapadlo, že mi to poradíte zrovna vy. Proto vás tak rád vidím, ale jsme na vás hrdí a jsme šťastní z toho, jak se vám daří. Děkuju. Ester Hradecká. Teď někdo přijde, já tady zdržím, že jo? Jestli to jenom rychle naložím, možná.
No já vám rozumím, hrozí, že další hosti taky ukrojí, vemte si radši. No právě. Radši tak něco já bokem, já někdy jim jenom proto, abych měl rezervu, jak si v sobě.